Sponzoři pořadu Dobrou chuť a neb Kuchaři na cestách vám přejí příjemné sledování. Máme tady úterý, já vás zdravím. Já se tady dělám akorát snídaní, protože se chystám cvičit, tak si dělám palačinky. Nevím, někdo z vás palačinky třeba nemusí, já je miluju a hlavně jako s čokoládou, anebo s tvarohem, nebo s marmoškou, bomba věc. A na to cvičení je to dobrý, protože zaprvé jsou bezlepkový a kdo z vás má problémy třeba s moukou a nemůže mouku, anebo nemusí třeba maso. A tak to je právě ten týden, který nás teď čeká. Už od čeliška si vaříme zdravě, bez lepku a samozřejmě spousta lidí říká, fuj, vaříte z masa. Jo, to máme tady jednoho kameramana, který mě teď vůbec nemá rád. Viď? To je zrovna tady ten. Vůbec nemá rád tenhle ten týden, protože říkal, tyjo, co já budu jíst? Co já budu jíst? Oni furt mají všechno bez masa. No, nebojte se, ale opravdu bez masa. Tak, já si tady jenom udělám ještě nějakou palačinku, abych měl něco na odpoledne. A za chviličku už se vypravím do posilovny, ještě se musím převlíknout. No a věřím tomu, že ty recepty, které si tenhle ten týden vaříme, že vás zaujmou, že třeba to je lepší než to, než jenom furt maso. Jo? Já nevím, no. Já taky furt maso nemusím. A bezlepková dieta je jedna z velice, bych řekl, dneska jako žádaných, nebo respektive, ne, že to je dieta. Tam je problém, že ty lidi nesmějí mouku. A teď je varianta, že můžete mít třeba rýžovou mouku, nebo kukuřičnou mouku, nebo hraškovou mouku, jako z hrachu a tak dále. No a proto jsem se rozhodl věnovat tento týden tomuto problému. Tak, já už jsem připravený. Jdu cvičit, ještě pár drobností, který člověk potřebuje, že jo? Bych na něco nezapomněl, na míchání napojů. Tak, tady jsem si dal palačinky. Víte, vesmírná strava, moderní život, moderní stravování, bez lepku, bez mouky, spousta variant, nejenom z masa, ale i samozřejmě třeba ze soji a dalších vůbec variant, který dneska nám trh nabízí. Nemusíme být přece jenom furt u knedlo, vepřo, zelo, nebo svíčková na paprice. Jejda, už nám volá Kuchtík. A, čauky. Hele, čau, čau. Jo. Jasně, jasně, prosím tě, jenom si dám posilku chviličku a razím. Jo, budu tam za chvilku. Čau. Taky. Taky. Ahoj, ahoj. Čau. No, kuchař už čeká. Tak nesmíme zdržovat, musíme cvičit. Přátelé, mějte se krásně, skládejte básně. A já si tu trošičku dá do těla. To chce. Tak jo, papa. A samozřejmě opět musím přivítat tady u nás v kuchyni, dneska zase s Mílou. Ahoj. Ahoj. Čau, čau, čau. My jsme si včera udělali polévku, byla výborná, doufám, že jste to už taky zkusili doma. Ale dneska mám pro vás opět něco top. Co to máme dneska? Dneska budeme připravovat karbonátky se zeleniny. Ano. K tomu budeme dělat cizrnové ragu a grilovanou polentu.
Co k tomu všechno budeme potřebovat, prosím tě? Koukám mraky zeleniny, mraky koření, pojď mi to prosím tě přiblížit a hlavně divákům. Takže na karbonátky budeme potřebovat tady tu zeleninu, kterou mám připravenou. Ano. Je to nastrouhaná karotka, cuketa a celer, která se lehce předpeče. To musí být připravený, vychlazený. A potom používáme koření, italské blinky, adžiku, sůl, česnek. Italské blinky, to je jako nějaká směs italská? Je to směs italská, bazalka, koriandr, oregano. Jasně, tohle to je adžika teda. Ano. Sůl, pepř, česnek. Jak jsi připravoval tohleto? Je to pouze zelenina, která je očištěná, omytá a nastrohaná na struhadle a asi 7 minut předpečená. Či jenom to dáš na pekáček a šoupneš to takhle, jak to máš. Přesně tak. Musí se to vychladit a potom se vlastně míchá těsto. A teď mi řekni teda v kostce, jak to vlastně bude teď všechno postupovat. To znamená, kde by měl náš divák začít, aby to všechno stihnul, že jo? Je to velice jednoduchá příprava, předpečeme si zeleninu, to trvá pár minut, potom všechno mícháme v jedné misce. Ano. Přidáváme ovesné vločky, přidáváme předvařenou rýži a používám bezlepkovou mouku pohankovou. Já bych ještě chtěl říct jednu důležitou věc a to samozřejmě je pro všechny bezlepkáře top věc. Tady, když přijdou k tobě do restaurace, tak tady vy jste vlastně vegansko-vegetariánská restaurace. Tady nenajdete žádný rohlíky, tady nenajdete žádný chléb a když už, tak bezlepkový. Je to tak. Či to byl nápad? Vlastně jednu restauraci máme ve Zlíně, restauraci Prašát. Toto je druhá restaurace. Prašát znamená v překladu posvěcené jídlo. A chceme ukázat lidem, že se dá uvařit zdravě a přitom chutně. My už jsme si to říkali i včera, protože samozřejmě už jsme vařili tu polévku a dneska jdeme teda na tuhletu tvoji specialitu. Hned jsme zpátky. Takže já myslím, že můžeme začít, přátelé. Pojď mi ukázat, jak na to. Takže upečenou zeleninu si dáme do jedné misky. Jo. Takže všechno to nám dáme tady do té misky. Dobře poslouchejte, dobře si dívejte, protože tohle to si ani já, ani tady můj hostitel do hrubu nevememe. Tak, je to tam, výborně. No a teď vlastně do toho všechno dáš, všechno zmícháš. Tak, teď přidáme nejdřív česnek a koření. Ano. Doufám, že jste si stačili všechny suroviny tak nějak zapamatovat. Po případě, pokud byste je neměli, tak se je nakupte a zítra můžete hned recept vyzkoušet. Tak. Italské bylinky. Dá se to koupit jako nějaký normální koření? Určitě. Protože já se snažím vždycky víc. Vegetariánské, veganské restaurace to mají, my používáme koření bez glutamátu, bez soli. Aha, jasně. Protože na co kupovat v koření sůl, že? No jasně. Takže tak přidáme mořskou sůl. Ano. A tady na... Přidáme rýži. To je obyčejná rýže, jenom uvařená? Je to jasmínová, obyčejná uvařená rýže, která částečně pojí a vlastně... Já jsem si všiml, a to teda samozřejmě určitě není nic neobvyklého, že tady nemáme vajíčko na pojení. Proč nemáme vejce? Vajíčka nepoužíváme, protože my jsme restaurace, která je veganská i vegetariánská, takže vegani vajíčka nepoužívají. A je to zbytečné, protože v podstatě tady pojiva máme jednak vločky, které působí jako pojivo, jednak taky pohankovou mouku. Takže to vajíčko v podstatě není potřeba. Přidáme vločky. Já totiž musím přiznat jednu věc. Já, a ty to víš, my jsme si volali, my už se známe nějaký pátek, a já říkám, prosím tě, potřebuju se naučit něco nového. Pojď mi ukázat něco, co prostě nemůžu jíst každý den a všude hlavně. Tak jsme se dohodli, že tento týden uděláme jako zdravou stravu, viď? Přesně tak. A ty jsi jakoby specialista, když to řeknu, jsi odborník na zdravou výživu, na, i dá se říct, redukci diety. Ano. Protože když nejíme mouku, tak hodně tomu tělu odlehčíme. Ano, samozřejmě.
Tady toto jídlo je výborné i v tom, že vlastně další část je cizrnové ragu a cizrno je výborná při redukčním dietách. Je to vlastně luštěnina, která nenadýmá a má spoustu vitaminů a minerálních látek, takže to bude jako příloha v podstatě tady k těm karbenátkům. Přisypeme ještě voček. Já furt říkám, prostě učíme se celý život. A to si myslím, že mám pravdu. Je to tak? My když jsme se poprvé viděli a já jsem ochutnal tvoje speciality, to už je nějaký ten pátek zpátky, tak jsem si říkal, hele, v tom opravdu není žádný maso? A ty říkáš, no, není tam žádný maso? A já říkám, je to chutná jako maso? No, to je právě ono, že ono to tak chutná, ale vůbec tam maso není. Jo, to vlastně všechno doháníš tím kořením. Je to tak, no. Jako ty jídla by měly být vychucený, samozřejmě nepřesolený, překořeněný, ale měly být ochucený tak, aby lidem chutnali, protože spousta lidí si myslí, že jídlo, které je bez masa, je sice zdravé, ale není tak chutné. Takže oni to jako překousnou, že zvládnou to, že to nebude dobré chuťově. A tady jsou překvapení, milé, že v podstatě tady zjistí, že i bez masa se dá výborně uvařit a že jim to chutná. Dá se říct, že opravdu ten název, o kterém jsme se bavili, požehnané jídlo, je tady na správném místě. Ano. My si to teď tady všechno zamícháme, připravíme, no a za chviličku jsme zpátky. Já si sundám hodinky, co říkáš? Ano, a ti takže teď budeme tvarovat karbenátky. Aha, namočíme se ručičku. Namočíme se dukce. No jasně. Ako je nějaký kuličku. A připravíme si karbenát. Já jsem vzal asi málo. A ty to dáváš na pečící papír? Na pečící papír potřený olejem. Spousta lidí tady tyto karbenátky smaží, já upřednostňuji pečení, protože je to daleko zdravější. Jasně. A chutnější. Co máš větší, člověče? Já šetřím asi. Já si šetřím. Prosím tě, takže teď si připravíme karbenátky a co k tomu budeme mít dalšího? Tak, karbenátky pečeme na zhruba 175 stupňů, nějakých 15 minut. A mezi tím si připravíme ragu z cizrny. Aha, to bude co? Tak. Co s tím budeme dělat? Tak, ragu z cizrny použijeme tady k zeleninu, kterou máme, karotku, řapíkatý celer, pórek, červenou cibulku, uděláme si takový zeleninový základ, do které dáme předvařenou cizrnu, přidáme mletý koriandr. Jasně. A všechno to zlehka podusíme, protože cizrna už je předvařená v osolené vodě. Jasně. A trvá trošku díl a na závěr přidáme kokosové mléko a čerstvý koriandr. Bezva. A prosím tě, to poslední, to jsi říkal, že máme polentu. Ano, grilovanou polentu. Polenta je taky výborná věc. Je to vlastně kukuřičná mouka, bezlepková. Tu si připravíme tak, že musí se to udělat vždycky den dopředu. Grilovaná polenta musí být dobře vychlazená. A krájíme plátky a grilujeme na pánvi. Teď si uděláme teda? Teď si připravíme ragu z cizrny. Ano. Jak jsem říkal, je to římský hrách. Použijeme červenou cibulku. Ano. A jak budeme postupovat teda? Takže nejdřív si osmažíme cibulku, přidáme zeleninu, papriku, kořenovou zeleninu, lehce podusíme, zaprášíme to pohankovou moukou, ano. Přisypeme cizrnu, dochutíme bylinkama a přidáme kokosové mléko. Je to velice rychlá příprava. Já jsem na to zvědavý. Jak říkám, já se učím furt. Já jsem strašně moc rád, že vůbec můžu se furt učit novým věcem. Protože učenej z nebe nespadl, viď? A je to tak? No. Já se taky učím celý život. Dělám to 35 roků to a pořád se učím. To jsme na tom stejně. Takže, hele, chceš to tady zapnout nějak? Nebo? Tak. Že bych ti nějak pomohl, protože připravíme si tady, dáme si tady olej. Jasně. Rostliny slunečnicový. Já jsem tady jako nechci do toho moc kecat, protože já jsem tady trošku dneska jako navíc, i když jsem si říkal, že když budu s tebou přímo tady, že se to víc naučím, víš, že budu přímo u zdroje. Dámy a pánové, já jsem měl tu možnost dneska ochutnat, to byl grapefruit nějaký, ano. A na to jsem si dal mrkovej dressing. Přátelé, grapefruit s mrkovým dressingem, to je opravdu zvláštní kombinace. Je to zvláštní kombinace, ale jako lidem to chutná, zkouším různé saláty a je to jeden z našich nejoblíbenějších salátů. Já myslím, že už se stal i mým, protože to bylo poprvé v životě, kde jsem si pak namíchal něco s něčím, co bych si standardně jako doma nedal. Jako jo. Takže doufám,
doufám, že to zkusíte taky. Takže pojďme se podívat tady, co nám to teda připravuješ. Takže teď přidáme kořenovou zeleninu. Takže mrkev, petržel, celer v tom je. Teďko mrkev a nakonec dáme teda řapíkatý celer. Můžete ho tam dát taky? Ano, můžeš. Já se tam teda dovolím takhle nasypat. Asi ne všechen, vej, takhle stačí. Stačí. Tak. Teď to teda jenom rychle opečeme. Tak, vždycky začínáme od nejtvrdší zeleniny. To znamená, kořenová zelenina je tvrdší, paprika, ta potřebuje menší tepelnou úpravu, takže tu přidáváme později. Takže teď to v podstatě orestujeme. A to byl tvůj recept? Nebo... Ano, tady to je můj recept. Je spousta receptů na vlastně jídla z cizrny, na ragu, ale já si to vždycky tak nějak člením podle sebe a vymyslím tam právě to koření a ty kombinace zeleniny, tak aby mi to sedlo. Jasně. Vypadá to opravdu báječně, ale nádherně to voní. Je škoda, že ještě neumíme to 5D, nebo jak se to říká správně, že nemůžete cítit tu vůni, protože ta kořenová zelenina, to voní jak na svíčkovou pomalu. Víš, jak to tak krásně voní. Ano, ano. Dobrý, teď budeme teda pokračovat ještě paprikou. Ano. A potom máme teda nakonec pórek. Ano. Tak my si to tady připravíme a za chviličku jsme zpátky. Tak máme hotovo. Tak máme hotovo a můžeme servírovat. Pojďme servírovat. Takže nejdřív si nandáme ragu z cizrny. Jasně. Prosím tě, ještě mi řekni tady k té polentě, kdo ji třeba nezná, jak si to připraví, co tam je. Takže je to v podstatě kukuřičná mouka, která se uvaří ve vodě, osolené s olivovým olejem. Jo. Naléje se do plechu a nechá se přes noc vychladit. Jo. Takže slyšeli jste, jednoduchý jako facka. Zvládnete, když by náhodou, tak můžou přijít ochutnat, viď, takhle lidi. Tak. Tak. Já tady ještě vytáhnu ty náš karbanátek. Karbanátky vytáhnu. Já zatím připravím trošku bylinek, čerstvý koriandr, jo, kterým tak to budeme zdobit. Au. Tak já si tady dva karbanátky takhle stačí, věď asi na porci. Tak, ano. Tak, výborně. Nazdobíme. Tak, posypeme čerstvým koriandrem. To je bomba. Hele, a máš tady pro mě vidličku? Máš tam vidličku? Určitě. No musím ochutnat, to jinak nejde, přátelé. Tak, třeba polívkami taky chutná. Tak můžu. Takže můžeš se do toho pustit. Dobře, tak já ochutnám. A miluji cizrnovou polívku. A jak to si uděláme někdy příště. Určitě. Je to výborný. Výborný. No, je neslušný maskat. A já musím. Tak jsem rád, že ti chutná. Jo, jo, tak jako... Mě u tebe chutná vždycky. Je to výborný. A je to zdravý, přátelé. Zdravý, rychlý, bez nějakých velkých cvaviků, to zvládne asi každý. Určitě. Prosím tě, co nás čeká zítra? Co zítra máme? V pondělí jsme měli polévku. Ano. Dneska máme tady karbenátky s tím cizrnovým ragu a s polentou. Budeme zítra máme středu. Budeme připravovat salát s kozím sírem. Ale! Až takhle, jo? Takže to si uděláme grovaný kozí sír. Uděláme si salát. A potom taky nesmíme zapomenout na desert. No ale ten máme až pátek. A co budeme mít ve čtvrtek? Nebudeme všechno prozrazovat, přátelé. Nemůžeme všechno prozradit. To je pravda. Oni by pak nekoukali, víš. Hele, já strašně moc děkuju. Já teď k tomu tady budu muset vlastním tělem hlídat, protože to musím ještě nafotit. Dáme to samozřejmě na naše facebookové stránky. Ano. Prosím tě, ještě jedna důležitá věc. Já jsem zapomněl, jak máte ty vaše internetové stránky. Vaše restaurace. Je to Prašát Praha. Takže čili podívejte www.prašátpraha. A vy máte teď ještě novej otevírací čas. Ano, změnili jsme, ano, přesně tak. Hosté si přáli, tak jsme změnili otevírací čas, takže máme do 22 hodin. Až jo. Já se samozřejmě těším, no a věřím, že s námi zůstanete, že nám zůstanete věrní. My vám samozřejmě i dneska přejeme dobrou chuť, no a zítra na viděnou, že jo? Budu se těšit. Zítra. Já taky, máš všechno na zítra připraveno? Mám připraveno. Opravdu jo? Určitě. No? Ne, naby. Tak jo, děkuji ti za dnešek, dámy a pánové, vážení televizní diváci, já se s váma taky loučím, no a tobě děkuji za dnešní tady úžasnou krmi. Protože já mu říkám vždycky, to je král Miloslav. Tak děkuji. Jo, mějte se krásně, skládejte básně a zítra zase na viděnou. Ahoj. Ahoj. A dobrou chuť.
Tak děkuju. Já si to musím totiž schovat, protože oni by mě to tady všichni snědli, víš. To je totiž normální. Pamatuješ včera ta polívka? Vzpomínám si. Veď, ani jsme nestačili nafotit, ta byla ta tam. No ale nějakou fotku jsem ukořistil. Tak jo, dejte se hezky. Pa, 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 pa. Vedeme, pojď.